Titul dnešní prezentace, jak jsme zmateni rozumem, není náhodný. To slovo rozum je tam záměrně, protože my všichni přece víme, že rozumu máme dost. Jsme rozumní, jsme dokonce dvakrát rozumní. Homo sapiens sapiens. Tak jsme pyšní v té své rozumnosti. A ukázalo se, že ten rozum vůbec není to, co dnes bychom potřebovali. Že ten Descartes, který to vymyslel, ten kartesiánské myšlení, nebo ten Rodenův myslitel, ta socha, jak se takhle úplně podepírá hlavu, jak ji má těžkou tím rozumem, že to fungovalo do určité míry. A dnes, na začátku toho třetího tisíciletí, je jasné, že ten svět je tak komplexní. Sobotní příloha jakýchkoliv českých novin dá tomu dědečkovi, který to čte dnes, stokrát víc informací, než můj dědeček dostal za celý život. Pořád to roste geometrickou řadou. A co s tím? Ukázalo se, že rozumem už to dál skoro nejde. Ale že máme rezervy. Máme obrovské rezervy v tom jakoby dálně východním rozmlžení. Ještě jinak, zatímco nás učili soustřit se, když posloucháš Beethovena, ani se nehni, a když se hneš, tak přijde paní štolka a plácne tě prákoskou. Dálně východní kultury, které nesloužily tomu rozumu tak otrocky, objevily a naštěstí nezapomněly určité metody a techniky, jak se nezbavit rozumu. Nejde o to vrátit se na stromy zpátky, ale jak využít nejen rozum, ale i ty všechny další kapacity mozku, které tam máme. Když ženy povídají, tak fungují v obou mozkových hemisférách a umí to, co my muži neumíme. Zároveň mluvit a zároveň naslouchat. No, když ženy mluví, tak odpočívají. My chlapi bychom vás měli nechat, dámy, abyste si vždycky jednou týdně vykecali všechny ty stresky a emoce. My muži mluvíme, anebo posloucháme. Takže až ten váš přijde z lovu jelena, čili z práce, a vy chcete hned po něm, aby povídal, on nemůže povídat. On desítky tisíc let lovil jelena, vrátil se domů a jediný, co dělal, že koukal do ohně nebo na hvězdy a mlčel. Protože ten rozběhnutý mozek, který lovil, a lov jelena, to je sacra důmyslná záležitost, tak se musel odpočinout, musel z té provozní rychlosti zpomalit, až se zpomalil na tu domáckou teplotu a rychlost. Jakmile začne to na něj mluvit, on stejně neví, stejně neslyší, a vy se pak jdete poradit s psychologem, ten můj mi nerozumí. Neexistuje, aby žena byla pochopena svým manželem. Tak jako kamarádkou. Jo? Dvě ženy mezi sebou fungují, ale když muž dělá nějaký aktivní umění, nejlépe hraje hudbu aktivně, funguje také v obou mozkových hemisférách. Když rozumně počítáme něco, pracujeme a myslíme si, že jsme racionální, že jsme rozumní, není to pravda, protože kromě toho rozumu je tam 3 kila emocí. Bez emocí to nejde. Ukazuje se, že to, v čem žijeme, je matrix, je to iluze. Vy si myslíte, že vidíte písmenka, nebo že vidíte mě, vidíte Marka. Nevidíte Marka. Fotony odražené ode mě projdou čočkou vašeho oka, dopadnou na sítnici, ale dál jde jen elektromagnetický signál a váš mozek vám na projekční plátno vaší mysli promítne obraz Marka. O 0,2 vteřiny zpožděný. A ještě zkreslený tím, jestli vás bolí šestka vpravo nahoře nebo ne, jestli se vám chce nebo nechce čurat a jestli se vám to líbí nebo nelíbí. To všechno to zkresluje. Čili neexistují určité věci, za chvilku k tomu dojdem, o kterých si myslíme, že existují. To má, se slovíčko mája, ta iluze, to věděli Indové už před těmi desítkami tisíc let, protože se k tomu jakoby promeditovali. Začali zkoumat mysl tím, že začali zkoumat, jak zkoumat, co je to vědomí. A když to dáte pod mikroskop, tak to nemáte. Existuje krásná historka o jednom panu lékaři, který je člen toho spolku Sisyfos, klubu skeptiků, a akupunktora prostě a nic takového neexistuje. Ukažte mi nějaký meridiány. Na jedné přednášce, co tam holedbal. Já jsem patolog, já jsem pitval stovky a tisíce těl a nikdy jsem žádný meridián nenašel. A
lidi mu zatleskali a když byly otázky, tak vstal jiný pan lékař, který říkal, no pane doktore, pane kolego, já jsem si taky myslel to, co si myslíte vy, ale pak mě došlo, že když jsem jako kluk rozdělával rádia, tak jsem tam nikdy žádný orchestr nenašel. Donedávna jsme věřili tomu, že nám odumírají neurony. Ta informace je pravdivá a byla pravdivá tehdy, když ty neuropatologové zkoumali blázny a lidi postižený, kterým odumírali hodně neurony. Protože to byly jediné možnosti, jak zkoumat zdravý mozek. Nikoho nenapadlo, že by měl zkoumat šťastného, zdravého, dokonalého člověka. Teprve od těch 70. let medicína, ta západní alopatická, začala zkoumat, co to je zdraví. Můžeme dál? Ten zážitek toho osvícení, když prostě jste ráno se proberete, vylezete ze stanu a uvidíte tu duhu v té kapce rosy, tak jste-li dokonale vymeditovaní a šťastní, tak byste měli téměř dosáhnout osvícení. Slzy v očích, blis, se, vznášíte se půl metru nad zemí, dokonalost, kam se hrabe nějaká yoga nidra nebo další disciplíny. Jenomže to bychom nepřežili. Mozek musí cenzurovat. A dole máte, že vědomě slyšíme jen asi 10% toho, co registrují naše uši. Když jdete po náměstí tady po Litomyšli a slyšíte různý auta, jak přijíždějí, tak neslyšíte, co vám říkají ty lidi kolem, nebo co se dělali za váma. Vědomě to neslyšíte. Vaše sluchové orgány to slyší a registrují. Mozek to cenzuruje podle toho, co vy jste mu řekli, aby si vzali jako důležité. No. Tohle je nádherný pokus, přečtěte si, o čem to je, protože věda jakoby začala porážet ta vlastní tvrzení o tom, že přece vidíme, ne? Já vidím, co se děje. Nevidíme. A opravdu platí to babičkovské, ty pro oči nevidíš. Pro programy v tom vizuálním centru a v tom našem mozku, my nevidíme, co se děje, dokud nejsme sladění s tím člověkem třeba, kterýmu potřebujeme poradit. Když máme v hlavě, tak jako západní psychologové, spoustu těch pouček od Freuda přes Junga až po Maslowa a další, tak samozřejmě nevidíme, co se děje v tom člověku. Jako terapeut nemůžu poradit tomu člověku, když mu vnucuji svůj rytmus. Místo, abych se naladil na něj, abych viděl, abych slyšel, co je v něm, kde je ten problém. V Africe, když léčí pomocí bubnů, tak zjistějí, že nějaký ten člověk začne být nemocný duševně, nemá nějakou neurózu, protože se začne jinak pohybovat. Všichni to na něm vědí. Pozvou šamana, šaman si ho pozve domů a on 3 měsíce s ním žije v domácnosti a ten šaman ho jenom pozoruje. A zjistí, že určité pohyby nejsou tak dokonalé, jak by měly být, čili blok zjistí a začne zkoušet a vymyslí rytmus. A ten rytmus pak hraje tomu uvozovkách nemocnému hodně dlouho, pak ho naučí celou vesnici, no a se za měsíc, za dva udělají mejdan a celý víkend všichni hrajou ten jeden jediný rytmus. A ten člověk se vyladí zpátky a přestane být nemocný. Protože oni mají takovou teorii, že když je jeden jediný člověk z té komunity nemocný, je nemocná celá komunita. A to samý platí, co se týče toho nastavení pojišťovné. Ministerstvo zdravotnictví by se mělo jmenovat ministerstvo nemocnictví. Protože když ti lékaři se zabývají jenom nemocema a ne zdravím, teprve od těch 60. 70. let to začali zkoumat, tak samozřejmě jsou odborníci na nemoci. Ale nevědí nic o zdraví. V Číně ještě na konci 19. století byli lékaři, bylinkáři, ty šamani v uvozovkách, v každé vesnici placení císařem za to, že měli všechny lidi zdraví. Když mu někdo onemocnil, sebrali mu prémie. Jednoduchý. Můžeme dál? Tohle je důkaz, že si nevymýšlím, že svět je iluze. Protože v knížce o lidském mozku, která vyšla v Anglii loni a letos vyšla v Česku, obrovská, nádherná, veliká, je konečně to západně reinterpretované, že svět je iluze. Nic z toho neexistuje. To si myslíme, že zvuky, obrazy, to jsou jenom frekvence.
ale my si to tlumočíme jako barvy nebo jako zvuky a tak dále a myslíme si, že tak slyší a vidí celý život. Ne, celý svět, ne. To jenom my vidíme. Samozřejmě pavouci a jiní to vidějí úplně jinak, nebo psi, samozřejmě. A co my s tím? My nevíme, jak vidíme, jak čichá pes. Možná, že se toho dožijeme, že bude taková virtuální realita, že si dáme no, tu přilbu a ty různý rukavice a zažijeme, jak se má pes, jak vidí pes. Nebo měli bychom začít něčím jiným. Možná, že by bylo nejlepší, kdyby muži si mohli dát ty virtuální programy a zažili by menstruaci. Teď by bylo daleko větší porozumění. Tam? Tohle je hodně důležité. Proč je svět takový, jaký je? Jak to, že se zvrtnul někam, kam ani nechceme? Jak to, že instituce, které jsme si vytvořili, aby nám pomáhali, nám najednou vadí? No, stát, daně, policie, nefunguje to tak, jak má a není to tady pro mě. Co já s tím? Ukazuje se, že každý člověk na světě má-li ukazovátko. Ty děti, které měly ukazovátko, najednou uměly zalhat. Zatímco, když bych měl zabít těch 10 vojáků vlastní rukou, tak bych to nikdy neudělal. Když mám kulomet a jenom zmáčknu spoušť, tak to udělám klidně. Protože mám ukazovátko té spouště. Ten byrokrat dá razítko a postaví přehradu a vystěhou 10 000 lidí v Číně. A zničí tolik životů. Kdyby měl zničit ty životy jeden po druhým, tak to v životě neudělá. My máme brzdy v vašem mozku, v našem softwaru, na jediný zbraně, který máme, na nehty. A proto hypertrofovala taková ta technologická stránka věci. A my nemáme kontrolu nad svými pocity. Všude řeší korupci, ale každý člověk na světě, kdyby byl v té funkci, tak dřív nebo později by si nechal do kapsy nadít nějaký dvě, tři obálky, protože přece co, proč ne, všichni dělají co. Čili problém není v těch lidech, ale v tom systému. A systém nás, lidí rozumných, je založen právě na té iluzi, že jsme rozumní. Nejsme. Rozum nám překáží. No. Dalším zádrhelem je takzvaná první volba. Když něco začnete, přistěhujete se do nového bytu a podíváte se na to a většinou dámy hned, jak jsou z toho takový, z toho našeho mužského myšlení už trošku popletený, tak řeknou, je, tam ta zasuvka je nakřivo. A tenhle ten, tady je šmouha, nevymalovali to dobře. Ta první volba, ta negativní, ji nabarví všechny emoce do dalších 10 let, co tam bude bydlet. Pamatujte si, že první volba je set sakra důležitá. Když někam přijdete a uvidíte nějaké nedostatky, kašlete na to. To se dá opravit. A řekněte si, hurá, konečně splněný sen, tady budu zažívat jen samý dobrý věci. A tím pádem ta první volba způsobí, že mozek se přizpůsobí a od té doby vždycky, když vejdete do svého bytu, tak vám bude dobře. Je to hodně důležitý. Ráno, když vstanete, tak první volba většiny normálně zaměstnaných lidí se práce. Jak to? Naladíte se a dneska se ví, že lidi, kteří se tou první volbou budějí naštvaný, tak pak jsou celý život naštvaný a trénují tu naštvanost a ta naštvanost je automatická a nikdy se z toho nedostanou. No. Navíc platí, že my, jak tady jsme všichni, tak trénujeme celý život problémy. Všichni řeší problematiku, já jsem zažil, my starší ještě víme, že se řešila problematika sklizně sena a brambor a všeho možného a my tu Ameriku dohoníme a předhoníme a problematika toho a tamtoho. No pak se nedivme, že máme tu kolej problém velice vyježděnou a ta vyhybka je automatická. Přičemž v mozku máme v té tam jsou 4 úrovně v amygdale a jedna to úroveň je buď problém nebo radost. Život je problém pro nás většinu, protože to trénujeme celý život. A mozek všechno to, co dělá dlouze, tak je výkonnější. Londýnský taxikář, který se musí 2 roky učit na ty zkoušky přísný, tak má v mozku centrum pro orientaci v prostoru až 20x větší a mnohokrát výkonnější než Londýňan, který není taxikář.
Holčička, která vymačkává levým palečkem SMSky, podlavící, aby pan učitel neviděl, jak když biče mrská, tak má v mozku tu část, která řídí ten levý paleček, který je obrovská část, obrovsky zvětšenou, natrénovanou. Mozek roste tím, co trénuje. Říká se tomu neuroplasticita. A je to přesně opak, než co jste tam četli, že nás učili, že neurony odumírají. Nesmysl. Mozek neustále se upgradeuje každým novým softwarem. Čili když se začnete učit čínsky, tak váš mozek propojí hemisféry. Protože čínština je zároveň sloveso a podnět. Ten znak znamená tu konkrétní činnost. Neoddělenou. Indoevropské jazyky jsou pastí svým způsobem. Když řeknete hrom, zahřměl při bouřce, tak už je to oddělený. Hrom jako podstatné jméno, zahřměl jako sloveso. A automaticky padáme do té pasti, že to jsou dvě různé věci. Nejsou. V čínštině ten znak znamená i to, i to. A Číňan, když si při autonehodě poranil levou mozkovou hemisféru, tak na rozdíl od Evropana pořád umí číst a psát. To nejsou jenom písmenka. Jazyk je past. Pokud, tam ještě tam, no, příčiny. Já ještě k tomu něco odkomentuju. Já už jsem naznačil některé z těch hlavních příčin. Když všichni ještě pamatujete gramofony, ty šelakové desky, no, a občas to někdo měl poškrábaný, takže to přeskakovalo. Když vám přeskakuje deska toho lidství, přece nevyhodíte gramofon. Koupíte novou desku, nebo prostě tu skladbu nehrajete. Když nemáte jednu nohu, tak vám dají protézu a vy pak vyhrajete olympiádu ve sjezdu na lyžích a hotovo. No, přece nevyhodíte život. Život je zázrak a jako k zázraku bychom měli a pokud se to podaří, tak se k němu taky chováme. Takže to základní, co nás znegativňuje, je prostě negativní orientace na utrpení a slovo problém. Tohle je jeden západní psycholog, který prošel z té pasti toho, co nás psychologie učí. Jsem naprosto k ničemu, svět je nepřátelské místo, má minulost, ta tragédie, budoucnost je beznadějná. To si říká naprostá většina západní civilizace a samozřejmě v Afghánistánu a v Iráku a tak dál. Co mají dělat se životem? No, svět je nepřátelské místo. To si v uvozovkách říká každý novorozenec, který je porozený medikalizovaně. V porodnici vytáhnou ho, přetáhnou, kapou mu hnusoty do očí, šťourají mu do... No, vy byste neřvali. Přičemž miminko porozený přirozeně, a já za chvilku tomu dojdu, nebrečí, nemá důvod, rovnou má otevřený oči a rovnou nastartuje spoustu hormonálních procesů v těle matky i ve svém. A je to v pořádku, neexistují poporodní blues, nebo laktační psychózy, nebo krvácení, nebo špatně odloučená placenta, nic takového, protože přece příroda se musela postarat, aby to bylo všechno v pořádku. To akorát my lidi, my takzvaně rozumní svým rozumem, čili malinkou částí, malinké části naší mysli, do toho přírodě fušujeme. Já jsem nedávno psal takový blog, fejeton na téma tělo ženu neomezuje. Ženy v současné době si furt stěžují a furt chtějí měnit a liposukce a jiný prsa a jiný nosy a všechno možný, takový ty, co na to mají. A končilo to tím, tělo ženu neomezuje, žena omezuje tělo. To tělo ženy je daleko dokonalejší, než vůbec tuší. Vám ženám při těhotenství naroste mozek. To samý vám roste mozek, když už porodíte, nejlépe orgazmicky, přirozeně, tak tam v tu ránu tam se zvětšuje mozková hmota. Zatímco my muži musíme roky meditovat, vám ženám stačí orgazmicky porodit. A jste duchovní. Je? Jak to, že vám to neřekli? Jak to, že jste potom nebátrali? No je logický, že muži žádlivě neřeknou ženám, že každý porod by mohl a měl být orgazmus. Žena dostane obrovský gigajouly energie. No aby v přírodě přežila, samozřejmě. Příroda se musela postarat, aby ten porod nebyl bůh ví jak. Taková žena porodí, vstane a dá si miminko na břicho a jde dál. Žádný týdny v nemocnicích, nic takového. Naznačuju, že... Jedem dál. Každý, dokonce i ten nejposlednější a nejnešťastnější příslušník lidské rasy v sobě nosí celý kosmos a má možnost se na něj sáhnout, zapojit se do něj.
Mluvím o změněných stavech vědomí, mluvím o tom posvátném vytržení, mluvím o metodách, nebo naznačuju, že existují metody, které člověku vyčistí ten software. Kolikrát dámy, jenom taková řečnická otázka, umíte defragmentovat svůj hard disk? Co s tím? V počítači musíte furt. A vy se možná divíte, mně už to nejde, je to strašně pomalý. A přijde nějaký aťák a řekne, no vy jste nevysypala koš. Tak vám vysype koš, trvá to půl hodiny, že tam celý život tam skladujete všechny odpadky. No jak byste se cítili v bytě, kde máte koš a nikdy jste ho nevynesli? No kdy jste naposledy vynesli odpadky ze svý mysli? Chci naznačit, že změněné stavy vědomí jsou reálné, existující a součástí mnoha kultur celého světa. No. Není to ten strašák, dal. Není to ten strašák, kterýho my se bojíme. A my se strašáka bojíme, protože všude kolem tolik zla, co já budu dělat, já tady trpím tolik zla na světě. Ne. Stačí změnit jenom trošku způsob, jakým se rodí naše děti. Tahle ta zkušenost, že jenom několik procent poškozených lidí, kteří byli porozeni traumaticky, nebo neměli tatínka, nebo první dva, tři roky byli v kojenácích a tak dále, byla poprvé zaznamenána v 80. letech ve švédských, ve skandinávských zemích, protože tam mají nejpodrobnější porodní záznamy. A nějakého sociologa napadlo a dal to všechno do počítače a zjistil, že 90% kriminálních činů v celé Skandinávii páchají 4% stále stejných delikventů. Kvůli těm 4% máme trojí zámky na autě a dvojí zámky na domu a tolik těch kontrol a tolik těch obran. Stačilo by s těmi 4% něco udělat. Stačilo by působit na porodníky, aby nepřekáželi ženě a aby žena porodila v pohodě a ty lidi pak budou v pohodě a nebudou stažený uvnitř a nebudou chtít něco ukrást, aby si dodali sebe jistotu. No. Já když to říkám nějakým tím porodníkům, tak ty na mě hned vytahují hole, jakože jsem ten nejhorší a co si to myslím. Ne. Dneska už to všichni vědí, akorát ti současní porodníci by si nevydělali. Já když jsem občas někde v rozhlase a tam mám jiný pořady, takže to tam znám. A po té hodince toho rozhovoru, kdy ten macho typ toho porodníka nedodržuje pravidla a chce vyhrát, tak já ho nechám vyhrát, no a jedem tím výtahem a on tak nenápadně se přitočí, říká, pane Marek, já vím, že máte pravdu, ale to je otázka peněz. Já když tam jenom sedím a nic nedělám, tak dostanu 500 na hodinu. A když poruju, tak mám 5000. Vy jste to nebral? A sedne do toho nejnovějšího Mercedesu a odjede. Špatně nastavený systém. Kdyby porodníci byli placeni za to, že 10 let poté, co porodějí nějakého človíčka, bude prokázatelné, že ten člověk je geniální, nepoškozený, dokonalý a dostal třeba 1 000 000, no to by se to setsakra vyplatilo všem porodníkům i společnosti. No. Tady je to zhrnutý všechny agrese, všechny války. Vždycky takový ty spory jsou způsobeny špatně porozenými chlapečky. Protože chlapečci jsou rozdělení, ta hemisférovost buď levá nebo pravá, zatímco holčičky jsou o 30% víc propojitelné, takže když holčička zažije nějaký stres, tak najde cestu. Má jí jinačí způsobit, má bypassy, přemostění, ale chlapeček ne. A chlapeček se trápí, trpí. Maminky, chlapečky, chvalte. Do 6-7 let se tvoří a je pak utvořena na celý život emoční struktura celého člověka. Když ten chlapeček si neuklidí hračky a vy mu dáte pár pohlavků, jak to, že se neuklidí... No jak on to má vědět? Do 8 let děti nevědí, nic o zákonitosti příčina a následek. Když si uklidíš hračky, že jistra ti koupím zmrzliny. Ten dětský mozek nedokáže. I ve škole. No jak já mám vědět, že bílí šakali zavile vile, kde je tvrdý měkký, když to je přece nesmysl. Jak to, že jsem za to dostal 5? A když to pak dostanu 100x opakovat, ta paní učitelka netuší, že to je psychické týrání a ten chlapeček se učí ty hrubky, ty chyby. Pořád je opakuje. Mozek se přizpůsobí tomu, co se mu opakuje. V momentě, kdy budete své chlapečky chválit,
Mě napsala jedna paní po e-mailu, má 3 kluky, 10, 9, 8 a říkají jim všude, v sousedství je všude ve škole, demoliční četa. Hyperaktivní, co s nima? Tak jsem navrhnul tak 2 oddíly aikida, jo? Ve středu do jednoho, ve čtvrtek do druhého, tam se vymlátějí, naučí se soustředit, naučí se v kolektivu, naučí se prohrávat. Po měsíci napsala, jo, už to funguje, už nejsou demoliční četa, geniální, a ještě prosím vás mi poraďte, nosej jenom 4 doma, domů, ze školy. Co s nima mám dělat? Tak já jsem odepsal, no furt lepší než 5, ne? Za půl roku mi ta maminka napsala, že už nosejí 2. Protože i za 4 se dá pochválit. První volba, jakmile začnete toho svého kluka kritizovat, v tu ránu celý život je stažený. On neví, odkud přiletí. On nechápe, je to nespravedlivý. Jak on to má vědět? Ale když budete chválit, vyroste z něj pohodový člověk. Ukazuje se, že že platí Fedor Freibergovo vyjádření. Děloha je prvním ekologickým prostředím. A jak se budeme chovat k tomu miminku, když je v děloze ještě, k tomu dítátku, tak se ono bude chovat v budoucnosti ke světu, k sobě a k životu. Běžně v těch všech časopisech vidím, jak se ty herečky s takovým břichem dávají cigaretu a štambrly. No to je nejhorší věc na světě. Jak to, že jim to nikdo neřekne? A ti páni doktoři jim to neřeknou, oni to vědí a neřeknou, protože pak mají pacientku. Dál? Tohle je hodně důležitý citát. Přečtěte si ho doslovně. Naprostá většina z nás byla porozena traumaticky a máme na dně svého podvědomí ten hluboký pocit strachu. Něco nás ohrožuje. Nejsme to usměvavé, otevřené miminko, které si zvědavě hraje a my jsme děti vesmíru, vesmír se přece postará. Matka by se měla postarat, aby to všechno, co dělám, bylo bezpečné. A já kluk zkoumám. Četli jste koncept Continua, knížku o Jean Lidloffový? Vřele doporučuju. Ono by se to správně mělo jmenovat koncept přirozenosti. Aby se děťátko chovalo přirozeně. Ona žila v Latinské Americe mezi indiánama a po půl roce s hrůzou zjistila, že neslyšela plakat jediný dítě. Že žádný dítě si nerozbilo koleno, nic. A v čem ty indiánky vůbec tam nestály za ním, za tím chlapečkem. Ty byly někde jinde, jenom tak po očku. Miminka jsou spojený s maminkama, daleko víc než tušíme. Téměř telepaticky. A dneska víme, že když miminko spí a zabrouká a v vedlejším pokoji se probudí maminka a šťouhne do tatínka, ty máš službu, vstaň, tak on vstane a jde k tomu v té tmě, k tomu miminku, že ho pochová. Psychologové olepili to tělo miminka speciálními senzory, aby zjistili, který svalový partie se sepnou v očekávání, jestli ho zvedne muž nebo žena. Je logicky, že žena bere miminko úplně jinak než muž. Miminko potřebuje ženské oběti a ženské pohyby jako něco, co poskytuje rituál té stability, jistoty a tepla a měka a bezpečí, ale zároveň potřebuje sem tam toho tatínka, který vezme miminko šup do 2 metrové výšky, hubu, maminky omdlívají, ale to miminko rozkoší, řičí, protože jeho mozek zažívá osvícený, tam rostou neurony po tisících za vteřinu. Potřebuje i to, i to. Ukazuje se, že jakmile tam máme ten strach, jakmile jsme stažení, nejistí, protože nás špatně odrodili, tak v tu ránu potřebujeme náhradní zdroje toho uvolnění. No? Přičemž ale platí, a tohle je obrázek té ženy, která ve filmu, ve videu orgazmický porod, vřele doporučuju, prostě rodí ve vodě a je to orgazmus. Ona jednu chvilku, když se člověk dívá na tu film, tak jednu chvilku jí tou rozkoší začnou plavat oči, jako je dokonale v rauši. Vždyť jo? A to miminko je naprosto v pohodě. Takže, jestli se svět má změnit, musí být daleko duchovnější. A přijdem k tomu. No. Tohle jsem našel nedávno v novinách. My si ani neuvědomujeme, že stát je matrix. Stát je jako vězeňský systém, který nám předurčuje, jak se máme chovat, co máme dělat, jak máme platit daně a furt je to horší a horší. A nás ani nenapadne, že ten stát jsme si vymysleli my, aby jsme se měli líp. Jak to, že se máme čím dál tím hůř? No tak změňme podmínky zadání. Změňme ten stát.
Ale protože jsme porozeni špatně a netroufnem si a říkáme si, a co já bych tady v Litomyšli nemůžu nic změnit. Jak to? Můžete, všechno. Stačil jeden kamil a už tady máte samý dobrý čaje. Kdyby nebyl kamil, tak nemáte ani čajovnu, ani přednášky, nic. Jeden člověk může změnit svět. No. Buddhismus, protože jsem to dělal, tak to o tom vím nejlíp, ale zkusil jsem řadu ostatních duchovních disciplín a v tom přeneseném slova smyslu duchovnost je řešení. No. Buddha když si prohlásil ty čtyři pravdy o utrpení jako začátek toho, co by člověk měl dělat, pak k tomu přijdem později v tom pozitivním zpracování, ale základní motto buddhismu. Pomůžu všem ostatním lidem zbavit se a je utrpení. Je-li život utrpení, koupím si nový kožich, už mám 4 a za chvilku jsem trpím, protože tam kolegyně má ještě lepší kožich. Co s tím? V těch kožiších to není samozřejmě. Jde o ten software. Takže co kdyby to šlo zbavit se utrpení? A já vám dneska se pokusím i mezi řádky naznačit, že jo, že to jde, už to funguje. No. Buddha byl první, kdo jen meditací dokázal přetransformovat svůj mozek. Program svého mozku. On objevil tu neuroplasticitu 2006 let před západem, před alopatickou medicínou. Zjistil, že když bude trpělivě měsíc za měsícem něco dělat a ta dobrá zpráva posledních 20 let pomocí magnetické rezonance, zvláště té funkční varianty, když se dovidí do mozku, co se tam přímo děje, je, že stačí 3 měsíce. Když se rozhodnete a budete 3 měsíce intenzivně něco dělat, nějakou úplně novou činnost, tak na tom virtuálním řezu vaší mozkovou kůrou zjistíte, že jsou tam úplně jinak a nově propojené neurony. Narostou nové dendrity. A vy budete jiným člověkem. 3 měsíce stačí. Nenáhodou v Thajsku, v Barmě, v Japonsku. Ty období těch sešinů, těch intenzivních sezení trvají 3 měsíce. Dávno jsme to věděli. Samozřejmě to souvisí i s tím, a západňáci říkají, no jo, ale my musíme vydělávat. Jenomže západní ekonomika je úplně špatně nastavena. Zkuste to pročíst. Buddhista ví, že práce není ta nezbytnost, ta robota a tak dále. Ale zaprvé umožňuje člověku využít a rozvíjet vlastní schopnosti. Otevřít se, poznat sám sebe, najít svou parketu, najít to, co mě baví, když to dělám, a tím pádem mě to i uživí. Za druhé, práce pomáhá v duchovní cestě překonáváním egocentrismu, tím, že člověk pracuje na společném díle. To ego samozřejmě potřebuje nějakou disciplínu. Když pracujete v kolektivu a jeden jste závislý, jako tesaři, třeba stavíte domek, jste závislý na druhým, tak se naučíte jak té práci, jak tomu soustředění, jak se starat o sebe, ale taky o ty druhé. Pomůžete tomu druhému a tím pomůžete sobě. Tohle zvlášť funguje u žen. Ještě k tomu dojdem. Za třetí, práce vytváří zboží a služby, které jsou zdrojem příjmu nezbytných pro vlastní existenci. Když někdo dokáže vyrobit dokonalý hudební nástroje, no tak rozdá nejen ten výrobek, ale i to, co tím výrobkem ten druhý dosáhne. To uvolnění, hudba jako dokonalost, jako otevření bytostné podstaty člověka v té sjednocenosti. Yoga je sjednocení, mysl a tělo. Nejen asány, ale i ta mysl. Buddhisté vidí podstatu civilizace nikoli v rozmnožování potřeb a zvyšování konzumace, ale v očišťování lidské povahy. Práce očišťuje. To soustředění, ta meditace je léčivá. Všechno, co dělám, dělám na 100%. To je známé buddhistické a zenové heslo. A samozřejmě, když to dělám na 100%, tak nemusím meditovat. Když mají podlahu, tak mají tak dokonale, že na hladině mysli nemám nic, co bylo včera, nic, co by se mohlo stát zítra. A ta soustředěnost je ta meditace. Já si sice hýbu, ale na hladině mysli je jenom to umývání nádobí. A je to jako když stěrač na skle auta a otře vám a vyčistí od toho, co bylo, ještě vteřinu předtím, a za pár vteřin každá činnost vykonávaná na 100% je meditací.
a léč lékem. Protože v tu ránu neblokujete svými emocemi imunitní systém. A ten konečně může fungovat. A nebudete nemocný. Když to zjednoduším, buddhismus je to nejmíru milovnější a není to náboženství. Jo? Tam nejde o Boha. Jde o revoluci ve vlastní mysli. No? Tady vidíte, jak se to dá jakoby zjednodušeně, vypointovaně, téměř rána mezi oči. Zjistíte, že například oděvní náhrdlhářství je absolutní nesmysl. Byli jste někdo v Indii a viděli jste ty Indky, jak mají to jedno sárí, ale jsou tak sexy, jak není žádná v kožichu? Dokonalý. Jeden kus látky. Oni mají dvě nebo tři, jedno sváteční sáry, jedno na práci a jedno takový všední pobíhání. A hotovo. Žádných 20 svetříků a 35 párů bot a 40 taštiček. No protože ta žena, která má 41. taštičku, vidí a musí jí mít. Kup mi to. No tak bude šťastná tak 5 minut. Není cesta ke štěstí cestou konzumu. Samozřejmě už to tušíte taky. Takže když Pražák se chlubí, že dovezl lacenější brambory z Nového Zelandu, tak nemá pravdu, protože nezapočítal dopravu. Buddhista by to nikdy neudělal. Chci naznačit, že jestli se někdo vymlouvá, no ale my jsme rozjetá civilizace, tady nemůžeme změnit to, jak žijeme. Tady vidíte, že můžeme. Stačí položit si jinou otázku. Co kdybychom dali svým inženýrům zadání? Vyrobte auto na vodu. A dali jim 1,2 000 hotovo. Ono se to bohatě vyplatí. Vsaďte se, že za pár let bychom měli auto na vodu. Zrovna tak s těma učitelkama jsem si teď vzpomněl. Důležitá poznámka. Žáci plní i podvědomá očekávání svých pedagogů. Já když něco vám říkám, tak vy si vědomě berete jen těch 10 až 20%, vědomě, verbálně. 80 až 90% ze mě berete podvědomě. Jak se nadechuju, jestli jsem přesvědčivý, jak přesvědčivé jsou moje hlasivky. To všechno je podvědomé. Proto ti žáci sedávali u nohou gurua. Protože zároveň se učili tak, jako ten malý kluk na Bali, který s dědečkem vyrábí hudební nástroj. Má malinké dlátko, taky ostré, dědeček vyřezává a kluk cítí tu důvěru a nikdy se nepořeže. A vyrobí si svůj nástroj, protože se učí nejenom jako z manuálu, to je nesmysl přes levou hemisféru, učí se i nadechovat, soustředit se intuitivně, příkladem, ne přes návod na použití. Ukazuje se, že tohle by bylo řešení pro celý svět. No. Takže kdybych to parafrázoval tam dole. Neexistuje utrpení, existují příčiny utrpení, existují cesty k odstranění utrpení a tak dále. Ale existuje, a to už dneska víme, existuje štěstí, zdraví a pohoda. Existují podmínky štěstí, zdraví a pohody. Existuje možnost dosažení štěstí, zdraví a pohody. Existují metody dosažení štěstí, zdraví a pohody. Celých 2600 let Západ přebíral slova Buddhy, jakože jsou, když on mluví o utrpení, ale on musel mluvit pro ty prvňáky v první třídě, aby je vůbec naučil tu abecedu, no tak musel říkat, existuje utrpení, aby vůbec začali pracovat. V tomto smyslu, a teď zapojte víc těch IQ buněk, platí pro Západ a západní civilizaci, nevadí, že je zkrátka delší, za to je méně pohodlná. My tam třeba nakonec dojdeme, že nebudeme potřebovat mobily a bude mít prostě telepatické schopnosti, tak jako australská babička, která přestane klohnit tam nějaký ten kořen, řekne, Anička nás zvolá, tak nějaký člověk se vydá, za 3 týdny dojde do nějakého města k Aničce a Anička řekla, no já jsem se rozhodl, že se vdám, tak za měsíc bude svatba, můžu vás pozvat? Teď my bychom se mohli domluvit i bez těch mobilů, bez toho všeho. A Západ tam, ty mobily jsou čím dál tím menší, za chvilku, za 20 let miminko dostane biochip za ucho, který se mu ve 14 dní otevře a může telefonovat. Víte jo, když se rozhodneme. No? Už je to jasný. A já to pokusím shrnout. Šťastné těhotenství v dostatku lásky a nějak nekontaminované potravy. A máte porod dokonalého miminka příštího Buddhy.
nepostiženého, na jakékoliv úrovni. Přirozený, nejlépe orgazmický porod. No, nepřekážet, nechat přijít ať v ten správný čas, když je to zralý, a ne předem, protože mě končí směna a jdu na chatu, tak tam píchnu provokačku. 80% císařských řezů v Brazílii, tam je to móda, a v Evropě 40%, přičem Světová zdravotnická organizace doporučuje maximálně, povoluje 15. U nás máme 23. Doktoři jsou líní a hlavně mají za to víc prachu, tak řežou, protože naučili řezat. A ve skriptách na fakultě nemáte jedinou zmínku o přirozeném porodu. No musíte se zvednout, dámy, a umlátit jak šátkama, když ne čepicema. A další rok nepřetížité péče. Miminko se vyvíjí v děloze a hned v 6 nedělí dorůstají určité části mozku, ale celých dalších 9 měsíců se to ještě dostabilizuje. Čili ne, už mám pokoj, jo, já si jdu vorazit a dá se do kočárku a koukám na televizi. Ne. To miminko, které oblepili těma senzorama, prokázalo, že miminko v té tmě téměř telepaticky pozná, jestli ho jde zvednout táta nebo máma. Jak to mohlo poznat? Ve tmě. Nikdy se nesplete. Čili miminko potřebuje, aby maminka byla vědomě s ním. I kočárek už je trošku nešťastný, a zvláště ty, kteří koukají dopředu, ty miminka. On nevidí na maminku. A kočárek je odložím si tě. A říct si, jo, protože to vědomí. Rozhlas je v pořádku, když posloucháte rádio a máte někde miminko, tak to ještě jakž tak jde, ale televizi je zloděj vědomí. Celé se koukáte a miminko je samo. A miminko se narodilo, aby bylo první roky u maminky, pořád. A jeli u maminky v tom šátku, nebo v tom babyvaku, nebo ty domorodky, jak to nosí, furt, no tak nepotřebují plinky. Protože ta maminka, protože porodila přirozeně, telepaticky v úvozovkách ví, kdy miminko bude kadit, no tak jde a jenom takhle se nakloní, miminko se vykadí a ona jde dál. Jak to pozná? No protože jsou propojený, protože nebylo porozený to miminko císařem. Mimochodem císař neprojde porodními cestama a to miminko, který vytáhnou z bříška, samozřejmě okamžitě jeho imunitní systém je naprogramován bakteriemi a viry těch porodníků a z těch gumových rukovic a tak dál, a ne přirozeně maminky. Tam je takových úrovní, která ta humpolácká alopatická medicína prostě vyhodila na smetiště dějin a rodí se čím dál tím postiženější děti. Takže v rámci další rok nepřítěžíte milující a hormonálně ustalené mateřské lásky. Já už roky vyprávím, že mateřství je vrchol života ženy a těch 9+9, čili 18 měsíců, teoreticky 2 roky, může být 2 roky meditací. První měsíc, ještě než se to hormonálně ustálí, ale od druhého, speciálně od 3. měsíce, pokud jste byli těhotné, tak pamatujete, že jste byli... Nedokázali jste spočítat nákup, ale byli jste šťastný. Vždyť příroda musí nějak vypnout tu racionalitu, no, hormonálně, abyste si nepřekáželi. Ale vy pak, jak ovce, jdete číst knížku, kterou napsal muž, jak se kojí. To je přece nesmysl. Takže když s tím souvisí samozřejmě i ta škola, jednak to chválení prvních 6 let a jednak to škola. Škola by měla být hrou. Co pak někdy nějaký hacker studoval vysokou školu ajťáckou? Prostě si hrál a dostane se i do CIA. Nechte své děti hrát, nepřekážejte jim. Naopak, hrajte si s nima. A budou vás milovat a vy budete milovat je a budete šťastní. Dnešní děti mají jiný mozek. Mají daleko větší abstraktní centra a mají horší čich. Jo? Evoluce pokračuje. Takže nedivte se, že ten váš kluk to levou rukou umí. Já mám vnučku, je v 2. třídě a chytrá paní učitelka jim všechny úkoly a všechny fotky ze všech výletů dává na internet a holky to tam šmrdlají tou myší a dokážou víc než já. Já, když mi je nějaký formulář, objeví se, tak hledám, co mám zmačknout a moje vnučka od 7-letá, 8-letá udělá a intuitivně je přesně tam, kde má být. Nevím, jak to pozná. Děti jsou připraveny na budoucnost. Mimochodem John Lennon neměl maminku, vychovávala ho tetička. A tetička do těch asi 20, co bydlel u ní, mu říkala, Johne, nech tu kytaru, ta tě neuživí.
Billu Gatesovi říkal tatínek, Bille, ven z ty garáže, jezdi na kole aspoň, to tě neuživí. Nemůžete vědět, čím se bude živit vaše dítě, natož váš vnuk. Ty děti se intuitivně připravují na budoucí zadání. Štěně, když máte štěně, tak musí kousat a kousat, prozkouším vám všechny bačkory, protože se připravuje evolučně zadáno na tu budoucnost toho pejska. Naše děti se díky tomu, že například přepínají kanály na televizi a to ženy nesnášejí, protože oni potřebují jednu jedinou sociálně danou věc, když to my muži přepínáme a všechno stačíme sledovat a po 5 minutách řekneme, vrahem je ten zahradník a žena to dokouká 2 hodiny, pak se zeptá, jak jsi to věděl. No, mysl muže je úplně jiná než mysl ženy. Existuje 20 000 zásadních rozdílů mezi mužem a ženou. Už jsem to naznačoval. Nikdy nechtějte toho svého změnit k obrazu svému. Nejde to. Zbytečně se rozhádáte a rozvedete. Ale naopak využijte toho, že je jiný. A vždycky, když vyvede něco, tak řekněte, ty jsi tak krásně jiný. A naučte se další profesi od něj. Muži jsou dokonalí, když vy v nich tu dokonalost budete vidět. Žáci plní podvědomá očekávání, čili i synové plní podvědomá očekávání maminek. Šla jednou před těmi 35 lety jedna maminka, která měla ráda divadlo na Vinohradech kolem Vinohradského divadla a řekla tomu 2letému chcapartovi, Tomášku, to je divadlo. A Tomášek se vyděsil, a co to je? No tam hrají herci. A on, Tomáš Tepfr je principál, má své divadlo, hotovo. Vy, dámy, můžete změnit svět. Můžete porodit Buddhy. A Intka medituje na budoucí duchovní kvality svého budoucího syna, budoucího človíčka. Ne ve 3. měsíci, nebo když už se narodí, nebo v 1. měsíci, nebo když se miluje. Ale ještě než sestoupí to vajíčko, které pak bude oplodněno. První volba. To je důležitý. No? Takže, jak to ukončit? Teď ty metody jsou jasný. Když odstraníme to běžné utrpení, no, to institucionalizace a mužská dominance porodů, informování všech dívek mladých žen o možnostech a metodách, jak dosáhnout štěstí, zdraví a pohody sebe a jejich dětí, výchovou nových typů. V Anglii mimochodem už se neříká to teach, učit, nebo teacher, učitel, ale to assist, assistant, pomocník. Na těch 20 dětí tam jsou 2 pomocníci a ti pomáhají dětem rozvít se z toho poupěte do dokonalého květu. Žádné překážení, žádné tresty, nic. Ty děti si hrají. Jenom tak levou rukou zvládnou 3-4 jazyky. A kde je naše školství? Změnou daňových, sociálních a důchodových postojů společnosti k mateřství. Každá maminka by měla dostávat 50 000 plat měsíčně za to, za všechnu tu práci, kterou udělá a která nikdy není společensky ohodnocena. Jak to, že vám nechodí 50 000 měsíčně na konto? No, protože jste nikdy neřekli si o to. No, musíte si o to říct. A to takový ty současný rozený děti, kterým se občas říká indigový, jsou si jisté. Mají tu jistotu. A nikdy se nenechají namluvit, že socialismus je nejlepší na světě, nebo kapitalismus, nebo když máme tu a tu vládu, tak tam všechno vyřeší. Ty vědí velice dobře, že záleží na nich. A změní svět, když jim to aspoň trošku umožníme. Takže pokud by mateřství bylo oceněno, mimochodem Francie je jediný stát demokratický, který nevymírá. Bez těch přistěhovalců pořád mají 2,2 porodu na tisíc, tu porodnost. A je to prostě tím, že mají poloviční úvazek, třetinový úvazek pro maminky, systém mateřských škol, všechny ty bonusy, zaměstnavatel je musí vzít povinně pak zase zpátky do práce a tak dál a tak dál. Protože před 6 lety už je to, byla 2 roky ministryně pro děti a školství žena. A nebojácná žena. Dala se do toho, prosadila zákony. A kde je dneska Francie? Muži by to nikdy neudělali. Muži neumí přiznat chybu. Mají to v povaze. Představ si, kdyby lovil jelena, neulovil a přijde domů a manželka se zeptá, kde máš toho jelena? Tak neřekne, jo, udělal jsem chybu. Ale řekne, on mi tam skočil. Ale žena, protože pečuje o své děti a není limitovaná tím 4letým volebním obdobím, myslí na dalekou budoucnost a dokáží se dohodnout ženy, na rozdíl od mužů.
Já už po čtvrté jsem teď ve svých článcích psal, volte ženy, když tak zelené a když tak po přechodu. Že to všechno je důležitá podmínka. Ale ty ženy, které tam jsou v tom parlamentu, během 2-3 měsíců, to jsou ty 3 měsíce, mají daleko vyšší hladiny mužského pohlavního hormonu testosteron. Protože právničtina, ty techtle mechtle, ty řeči provokativní, to všechno, a žena se přizpůsobí. Je jich tam málo. Volte ženy, změňte svět. No? Takže porod může být orgasmus. Jak to začalo, tak to skončí. Hotovo. Nemoc je jen špatná písnička. Nějaká vibrace špatná. A kdybychom si zpívali, byli bychom zdraví. Jednoduchý. Smrt bude nádherným společenským rodinným rituálem na konci toho nejšťastnějšího období každého člověka, který důchodu. Důchod a dámy, přechod. Už se těšíte? To je nejkrásnější období vašeho života. Už vás nebude ten hormonální cyklus té menstruace vždycky po 14 dnech peak performance, velkého výkonu, zase jsem srazí a on to nemyslí. A mimochodem, muži potřebují být informováni. Dima mladší napsal ten román Dáma s kameliemi, no protože ve francouzských jako nevěstincích, když ta ženská měla menstruaci, tak si dala kamelii, aby všichni klienti věděli, že ta dneska ne. Hotovo, vyšijte si dnes menstruji, nebo něco takové, nebo zítra budu menstruovat. Premenstruální syndrom je jedna z nejhorších civilizačních výdobytků, přičemž to je úplně jednoduchý, jeden vtip na to je dokonalý, který osvětluje i pro ženy, jak je to patafyzický. Víte, proč žena v PMS vaří polivku v 6 hrncích najednou? No protože proto! Vámi ty hormony mlátějí, jak fox terrier krysou. Vy se to nemůžete, ale jak ten muž má vědět, že nic neprovedl, když mu to neřeknete? A muž je zvyklý, muž se vyvíjí po spirále. Když jednou něco zvládne, no tak už nemusí znovu. Vy musíte znovu a znovu. Já svý ženě vysvětloval asi 3 roky, jak dostane z foťáku fotky do počítače. 10 let si to napsala. Vůbec, jo? No, protože to bylo zase o tu menstruaci později. Ale to je tak, jak to je. A až budete, a když budete pozitivně vychutnávat menstruaci, a mimochodem v Indii, když holčička poprvé menstruuje, a to je ten rozum, rozumově to, proč to je blbost, ne, když poprvé menstruuje, tak nemusí týden do školy, napečou dorty, pozvou příbuzenstvo a týden to slaví. No to je úplně jiný přístup k ženskému tělu, k poslání zrodit nový život. A žádný gynekolog ji nepřemluví, že to je špatný a že to musí schvávat. A když reklama na vložky, tak modrá. Jak se všichni boje krve. Jo, máme strach. A to je přesně o těch straších a o těch obavách a o tom rozumu. Rozum nám říká, to je špinavý. No to není špinavý, to je součást života. Bolest bude vítaná zkušenost na cestě k prohlubování umění být šťastný. Když v zenu se sedí a bolí vás kolena, tak tu bolest dáte do hary, do 3. čakry. A naučíte se pracovat s bolestí. To je jen pocit. A pocit přece může zvládnout. Zvládnu-li svou mysl. A naučím-li se s tou myslí zacházet. A nebudu-li obětí těch hormonálních procesů. Vy ženy jste v tom daleko jakoby víc přírodnější a nemůžete až tak moc se sebou udělat. Když muž, který se naučí hodně dobře meditovat a stiší a sklidní všechno, co se vědomě sklidnit dá, ještě pořád mu to vědomí šrotuje z 30%. Když žena sklidní všechno, co se sklidnit dá, trénuje to, 10 let medituje, tak jí mozek pořád šrotuje ze 70%. Právě jak jsou propojeny. Čili ženy, nedělejte si nic z toho, že nemáte ty úspěchy, vám stačí porodit a hotovo. A kde jsou zenoví mistři a jogíni? A porodit orgazmicky samozřejmě, protože v tu chvíli ta příroda způsobila, že začnete být duchovní. Propojí se vám hemisféry, daleko víc než nám mužům. My musíme pilně pracovat. Takže ta žena, která je celý život v pohodě, nebere život jako problém a nos jako k opravě a boky jako k liposukci a vysoké podpatky jako cestu k bohatství a pak... Jo?
Já uberu trošku na intenzitě. No. Ukazuje se, že všechno to je v zadání našeho mozku. Každý člověk na světě, jakž tak zdravě porozený, má všechny předpoklady k tomu, aby dospěl, aby vyrostl. A ta žena, která celý život bude sice menstruovat a 14 dní bude inteligentní a 14 dní trošku... A řekne to tomu muži, protože ten muž je nešťastný, on neví, co se děje, teď ona se na něj mračí, nic neříká, on, ježiš, co jsem proved, teď vzpomíná, co proved, odkud to přiletí, a ona odmenstruuje a šťastná muž si oddychne za 14 dní znovu. Muž s tím nepočítá, on je ve spirále, ne znovu a znovu, ne tak cyklicky, jako vy ženy v těch rytmech. Naznačuju, že stačí si to říct a stačí to tomu muži říct. Například tím, že si vyšijete dnes menstruji a dáte ručník do koupelny, on tam přijde, a tak proto, bude klidnej. A vy budete klidná. A na konci toho období, v přechodu, se to zúročí. A z těchto žen, které nebojovaly, aby byly svobodné, aby byly sami sebou, aby byly seminářovou čarodějnicí nebo bohyní, aby no, neměly menstruaci, aby měly super kariéru a tak dále, které zůstaly přirozené, a nemají tedy tam ty viry toho negativního myšlení, tak z těch se stávají ty babičky kořenářky, ty moudré matky pluků, ty matriarchální dokonalé ženy, které můžou změnit svět. Takže to je odměna na konci. Menstruace je dokonalý začátek. A žena je daleko úspěšnější a lepší než muži v mnoha oborech. Píšu o tom na svém blogu často. Dál? Samozřejmě my západňáci, kteří chceme, a poslechneme to volání rozumu, když je nám 21, nebo 28, nebo 35, když jsme v té sedmé duchovní čakře, chceme duchovnost. Jenomže západní duchovnost je daleko složitější. No? Řekněte si. Západňák, který je špatně porozen, který má spoustu těch problémů, opravdu problémů. A pak se rozhodne, že bude meditovat, tak samozřejmě se mu dějou neuvěřitelné věci, které Indu vůbec nezná. Ti japonští mistři, kteří přijeli do Ameriky v 50. 60. letech, z toho byli zděšený. A mimochodem na sexu je to nejsnadněji předveditelný. Zenovy kláštery a buddhistické kláštery jsou hluboko v lesích, 3 dny cestou do kopců, takže tam se ženská neobjeví, jak je 10 let dlouhých. Takže když mistr řekne, nemyslí na ženskou, no tak nemyslí na ženskou. Ale co v Americe, v New Yorku, v centru, když ten mnich vyleze ven a tam jsou všichni v těch mini a vystříjí až po pás, no tak nemůže nemyslet na sex. I ti i mistři občas padli do tenet toho zadání. Muž vidí oblinu a už se nezná. Jsou vysloveně studie, které prokážou, že vysoko výkonný tým manažerů okamžitě přestane být výkonný, když jenom projde sekretářka. Muž za to nemůže, je to tak. Ukázalo se, že ta duchovnost jako taková západní potřebuje především očistu. Když člověk začne cvičit jógu v Čechách, tak rovnou cvičí asány. Místo, aby půl roku cvičil jenom yama niyama, jenom nemluvit zlá slova, nemít negativní myšlení, vyčistit se. A potom i ty asány mají skutečně efektivitu. Zatímco my spěcháme, tak já to chci za 14 dní stihnu, ne? To se nic nezmění, potřebujete aspoň 3 měsíce, když to děláte intenzivně. No? Tak. Hudba je daleko víc, než nám kdy řekli. Tohle je obyčejná roura. Mají to teď v těch oby, říkají tomu zvuková trubice. Obyčejná roura. Ladí, tak jako celý vesmír. Naše hudba neladí, protože je vypočítaná matematicky a nefunguje. No, ale řekli jsme si tak dobře, nevadí, že zkrátka delší za to méně pohodlná a celá symfonická hudba je vlastně skladiště emocí. Emočně to funguje, ale léčebně ne. Ukazuje se, že každá buňka zpívá.
Nanotechnologicky se dá sejmout oscilace frekvence té buňky a zjistilo se, že buňka jater zpívá jinou písničku než buňka ledvin a tak dál. A že když ledviny začnou být nemocný, nebo když játra hodně chlastáte a začnou vám tvrdnout, tak ty jaterní buňky začnou, nebudou zpívat jasným hláskem, ale začnou chrčet. A už daleko dopředu zjistíte, jestli budete na operaci nebo ne. Ukazuje se, že naše tělo je dokonale vyladěný orchestr. A náš mozek ví ve 180 tisících jednotkách a online je propojen a má informace zpětnovazebně o stavu každé části vašeho těla. Ale když vás bolí koleno, protože jste před půl rokem někomu něco řekli a neposlouchali jste, co říká a přes jeho odpor jste mu to vnutili, neposloucháte, čili psychika to bere jako, já jsem něco neslyšela, dráha ledvin, a to je i koleno, a koleno začne bolet. A pan doktor řekne, jo, to jednoduchý, dáme pilulku proti bolesti. Ale původ je v ledvinách a původ je ve strachu, v tom, že je neochotě naslouchat. Ukazuje se, že každá nemoc je špatná písnička. Někde na začátku ten nevyřešený emoční blok zahapruje. Vy si toho nevšímáte, my neumíme naslouchat svému tělu, nemáme jako v ty jiné kultury 5-10 minut denně na introspekci, na to vnitřní niterné naslouchání. Pak je z toho bolest, tak chvilku říkáme, to je blbost, to je to, namažeme to Alpou, ale pak za další měsíc už to bolí, tak přijme tomu panu doktorovi, on dá pilulky, když to nepomůže, tak vám to vyoperuje a za měsíc vám to začne bolet znova, protože jste neodstranili tu příčinu. Ukazuje se, že nemoc je špatná písnička. A kdybychom tak 5 minut denně ráno preventivně a 10 minut terapeuticky si zpívali, tak bychom hned věděli a zjistili bychom, že máme v krku, v těch hlasivkách, léčitele, lékaře, šamana a duchovního rádce zároveň. Tohle to dokazuje, že vesmír ladí. A my původně taky. Když někde něco hapruje, odstraňme skutečnou příčinu, ne až důsledek. Ukazuje se, že dneska už jsou prototypy rámkovový, který vás si poslechne, projdete, ono si vás to neslechne v těch 100 000 frekvencích, má nějaký optimální vzor, porovná a vypadne vám barva, doporučení, jak si máte vymalovat pokoj, anebo písnička, kterou si máte zpívat. Pokud za 20-30 let, když to dobře dopadne, budeme vůbec chodit k lékaři, tak si půjdeme ne pro injekci nebo pilulku nebo recept, ale pro písničku. Na začátku všeho je vibrace. Medicína může mít rezonanční charakter a tak dál a tak dál. No a jsme u toho alikvotního zpěvu. Prakticky každá hudba léčí. Každý zvuk léčí. Všichni bychom měli daleko víc naslouchat zvukům přírody, abychom dobíjeli svůj mozek tou elektřinou, protože používáme jen spodní třetinu svých vláskových buněk. Máme jenom třetinu toho přídělu energie, protože jsme ohlušeni tím hlukem a tak dále. Kdybychom dokázali zpívat si lidovky, když zpíváte pes nám spadla, tak netušíte ani, že to je horor. Děťa? Starý pesař to není a mladý to neumím, co to vidíte? No, OPBH už neexistuje, tak jak to vyřešíte? My si myslíme, že nám to nezní jako horor, ale podvědomě, když řeknete, já s tím Markem nebo s tou jeho teorií mám takové problémy, no tak místo, abyste to vyřešili a pochopili, tak se stáhnete. Tím slovem problém dáte příkaz svému tělu a tělo okamžitě ve 0,2 vteřiny, ještě předtím, než si to uvědomíme, začne produkovat adrenalin. Energetický mobilizátor. A tělo se stáhne. Čeká problém. Když si řeknete, já s tím Markem a jeho knížkama mám takový radosti, je to za jedný peníze. Ale to slovo radost spustí podobný proces, ale v produkcí jsou endorfíny, přirozené opiáty. To je proč, když vám je blbě, dámy zvláště, jdete do cukrárny, objednáte si kafe, latte a ještě skořici a ještě tu rakvičku. Ještě než dáte první sousto, tak už je vám dobře. A rozkousnete první sousto. Jak to, že je vám dobře, když první energie z těch rozštěpených cukrů se dostane do těla až po 15 až 20 minutách? No, protože celé tělo produkuje endorfíny. Jak přírodu zařídila, abychom jedli?
Musela nám dát odměnu. Jak příroda zařídila, abychom se rozmnožovali? Nemusela nám dát odměnu. Ukazuje se, že alikvotní zpěv je velice geniální fígl, jak si zpívat, ale nepadnout do pasti těch negativních písniček. Takže česky můžete zpívat Lásko, Bože, lásko. Jenom ta tři slova na tu melodii, stále dokola. Hotovo. No, je to pozitivní. Indické v sanskrtu, v pozitivní řeči, duchovní, taky funguje. Samozřejmě, já jsem jednou přednášel pro psycholožky z manželských poraden. Byly psycholožky, takže byly stažený, klály mě pohledy. Já jsem tím říkal vtipy, ani jedna se nezasmála a speciálně jedna vepředu měla tu taštičku před sebou takhle obranně a tak mě koukáš, ještě něco tam mě nezajímá, to nezajímá. Tak jsem se řečnicky zeptal, zpíváte vy se svými klienty v těch manželských poradnách nějaké písničky? A v tom zrovna tahle se přihlásila, jo, my zpíváme. Tak jsem chtěl vědět jakou a ona, skončili jsme, jasná zpráva. Proto si občas budu napaštat učitelky a psycholožky. Že ta profesní slepota, tak jako u mužů, bohužel i u žen, jim celé zatemní ty souvislosti a vidí jen to, co chtějí vidět. A slyší jen to, co chtějí slyšet. Tak? Jo, alikvotní, ještě vám zaspívám. Poslouchejte si, já vám zaspívám uoi v tom tibetském slova smyslu, v té tibetské teorii, a tam se ozve vysoký tón. To nespívám já. Moje hlasivky ještě můžou být nakažený nebo negativní, nebo to v tom prostoru vznikne samo. Já to jakoby vyfiltruji a zesílím, že každý tón obsahuje tisíce a tisíce částkových alikvotních tónů. Nejenom jeden tón jako na housle nebo na kytaru. Stovky a stovky dalších. Zpíval já. Ten máte všichni ve svém hlase. Všichni ve svém hlase máte stovky léčebných frekvencí. Akorát zvláště český konzervatoře, všude na světě už to nedělají, ale na český konzervatoře ještě furt platí. Když zavolají občas konzervatoře nějaký, tak se zeptám první. Počkejte, znáte ten vtip, jaký je rozdíl mezi slavíkem a vrabcem? A oni ne. Tak já to řeknu, prozradím. Vrabec je slavík, který absolvoval konzervatoř. Všechny české operní zpěvačky, které jsou ve světě proslavené, Pecková, Urbanová a spol., pokud byli na konzervatoři český, tak jim tam zkazili hlas. A naštěstí šli někam do Německa nebo jinam a tam se naučili zpívat a dneska. No, že ta konzervatoř v tom starém slova smyslu potlačuje přirozenost a léčivost hlasu. Takže když zpívá Karel Gott, že se to naučil profesionálně, tak jeho hlas neléčí. Má jenom tu jednu frekvenci, plus nějaké 2-3 alikvoty. Zatímco hlas každého člověka a neškoleného mnicha ve středověku v kostele, který zpívá gregoriánský chorál, kde bylo ještě ta glisanda a dlouhý výdech, léčil. Ve středověku byla průměrná délka života 35 let. Všichni mniši, kteří zpívali denně hodinu gregoriánský chorál, se dožívali 70. No proto hudba léčí, ta jednoduchá, v pohodě. Tady máte jasný graf, tak jak máte tu větší sextu, jo, tam dva tóny, vlevo jsou dva tóny, dva zvuky, které začnou interferovat. A přesně v těch strukturách, kde zazněla i ta hadice, najednou jsou jiné tóny, vznikly samy o sobě. No. Tohle je kinematický, čili zviditelněný záznam člověka, který zpívá. V tibetské misi je voda, je to osvětlený tak a kamera nahoře, aby to bylo vidět. Každý zvuk je vlastně vibrace, která je pravidelná. Každá kytka je taková, protože vlastně poslechla písničku Kopretiny nebo Sedmi krásky. Každý člověk může léčit svým hlasem, každá maminka to dělá, když vatlá na miminko nebo zpívá o kolébavku. A je jedno, jestli je černoška a má v rukou eskimáčka.
I on usne. Že tam jde o to uvolnit hlasivky a uvolnění hlasivek rovná se odstranění emočních bloků. No. Takže teď je to pro ty pokročilé. Je to v knížkách a je to jako jakési završení všeho dohromady. Když budete zpívat, když se dobře narodíte, když vás maminka bude chválit a tak dál, když zůstanete tím, pro co jste se narodili, abyste byli šťastní, zdraví, zvědaví a dokonalí. A ta moudrost přijde až potom. Mimochodem, tibetský znak pro moudrost je ulita. No, ten šnek, ten hlemišť, v začátku ještě to moc neumí, tak tím jedním přírůstkem je menší, ale pak už to umí víc a víc, už je moudřejší a moudřejší, ale nedá se to najednou, musíte postupně. Moudrost se nedá naučit. Takže kvantové souvislosti, vesmír jako velké A. Můžeme dál? Já když jsem začal učit alikvóty, tak jsem tenkrát jsem pracoval jako noční hlídač v Národní galerii a nahoře po třech patrech, kulatým schodištěm, tam jsme se sešli a zpívali jsme a moc nám to tenkrát nešlo. Nevěděli jsme jak. A dole seděl ten, kdo hlídal telefony, jeden z nás, a najednou zazvonil telefon a měl jsem telefon já, tak mě zavolal, já jsem se běhl dolů a on říkal, dneska vám to jde. Já jsem se viděl, no vůbec nám to nejde. No jak to? Bylo to dokonalý. Tak já jsem na ně zakřičel, aby začali zpívat. Bylo to dokonalý. Šel jsem nahoru, zpíval jsem s nima, bylo to špatný. To negativní se těmi třemi patry na tom koberci a ty schodiště vyfiltrovalo a dolů došla jenom ta kvalita. Jenom ty alikvóty. I světlo, když letí vesmírem, tak je stále koherentnější. A ukazuje se, že jsou jenom ty harmonické, jenom ty alikvóty. Podobně fungují lasery a tak dále. Život jako takový, když se někdo zeptá, na k čemu je život a proč jsme tady a tak dále, no tak jednak, aby jsme se rozmnožili, ale to rozmnožení je kvůli tomu, abychom byli stále dokonalejší. Aby ta kvalita byla vyšší a vyšší, hlubinější a hlubinější. Jenomže k té kvalitě nikdy ani nedojde, nebo většinou ani nedojde, když jsme špatně porozený, zbytý maminkou nebo tatínkem, paní učitelkou, to jsou ti Pink Floydi. Hey teachers, leave us kids alone. Dark sarcasm in the classroom. Ty učitelé, kteří si dělají srandu z těch dětí, to ani nemůžou být tak inteligentní. Naopak, ukazuje se, že dneska ty kluci jsou inteligentnější než ti profesoři a ty je trápí a dávají jim pětky záměrně, protože jsou naštvaný, jak to, že jsou tak chytřejší. Místo, aby byli šťastní, že ty děti jsou lepší. Civilizace, jejíž potomci nejsou lepší a inteligentnější než ti rodiče, se nevyvíjí. Je v zadání každé civilizace, aby nepřekážela. A bohužel, tak jako překáželi komunisti, dneska překážejí politici. Pryč s nima. Platit je, aby tam nebyli. Tak jako byste měli platit ty učitelky, co už mají 5 let do důchodu a už nezvládají ty hyperaktivní kluky, co jsou stejně lepší v mnoha oborech. No tak si to jenom tak odrmali. Měli by být placeny za to, aby neučili. Protože ty své žáčky naučejí tomu duchovnímu postoji, no asi to jenom tak odflinkám, stále se o ní postará, dostanu sociální. Naopak, měli by královsky platit všechny ty nadšence, kteří natchnou ty žáčky proto, aby byli taky nadšení. Kromě té výukové látky. Můžeme dál? Náš mozek totiž se ukazuje, že může fungovat jako kvantový vysílač a dneska, a tady dole máte už zprávu o tom, že existují prototypy kvantových počítačů, že to není vymyšlenost, že to opravdu je budoucnost, že mozek možná v té své struktuře má něco, co dělá miliardy a miliardy výpočtů za desetinu vteřiny a nejsou to jen neurony. Můžeme dál? Ukazuje se, že když se člověk jakoby tou meditací vyčistí nebo čímkoliv jiným natolik zpěvem, aby najednou zažil, že on není oddělená entita, ale součást celého vesmíru, všechno jedno, ty kvantové částice, jakkoliv vzdálené, vědí o sobě navzájem. Nikdo neví proč. Dokonce už existují pokus, že se podařilo poslat několik kvant plazmy na nějaké místo, a ukázalo se, že tam to měřili na miliontinu vteřiny, že to kvantum té plazmy tam bylo dřív, ještě než to poslali.
že na kvantové úrovni neexistuje čas a prostor. Přesně to, co tvrdí ti šamani. Existuje krásná metafora. Tři vědci ověšení těma GPS-kama, přístrojema a měřákama vzlezli horu poznání. A koukaj, a tam v mlhách sedí budista, taoista, zenový mistr a mávají na ně: kluci, kde jste byli tak dlouho? Na nás záleží a na té spiritualitě. Jenom dál. Tohle. A já se dostávám zase k tomu, proč se to jmenuje, jak nám překáží rozum, jak nás rozum omezuje. Aby, to je buňka, no, to je neuron se vším všudy, se všema těma částma, které jsou v něm. A teď musím projít tady tohle, ten svazeček. To jsou takzvané tubulíny, mikrosoučásti, které jsou tak malé, jsou v nanorozměrech. Je jich tam giga počet. A tam dochází k těm kvantovým záležitostem. A proto jsme tak chytří. Proto si tak pamatujeme. Proto jsme tak zázrační. Takže, aby to šlo vůbec nakreslit, tak oni z toho udělali jeden kabílek, ale původně to žlutý, ten kabílek je všude kolem celý buňky. Aby to bylo názorný, tak udělali jacho, ale nevysvětlili to. A my si myslíme, že tubulínu je tam jenom tolik. Ne. My jsme chodící tubulíni, chodící kvantový přeskoky. Máme na daleko víc a můžeme souznít s vesmírem, protože ukazuje se, můžeme dál, já se podívám, kde to je. Ještě tak zpět. A ještě zpět? Ne, tak dál, tak to bude ještě dál. Tak znovu, ještě dál. Tak, tohleto. Ta hypotéza, že v našem mozku dochází k těm kvantovým přeskokům, byla prostě, asi 10 let existuje, někdo to vypočítal, někdo ne, všichni tvrdili, že ne, ale jedna Italka to vypočítala v matematice a opravdu to funguje a zjistila, navrhuje hypotézu, že náš vesmír vznikl v rámci jednoho kosmického okamžiku vědomí, že vesmír myslí. To je ten Bůh, to je ten Brahman, to jsou všichni ti bozy. No, jakmile se v každé kultuře do toho k tomu dostane, tak všichni jsou úžaslí a nazvou to Bohem. Ale je to tohleto, co je podstatou vesmíru. A téhle teorii se začalo místo Big Bang, čili místo toho negativního nazvání našich životů a našeho vesmíru, třesk, výbuch, to je přece negativní, navrhuje říkat Big Wow, velké ach a úžas. Správně, jak to, že se neusmíváte všichni? Čili, že to všechno jinak úplně. Jste jenom popletení, je to jenom nedorozumění. Jste všichni dokonalí, šťastní, zdraví, výkonní a můžete být ještě výkonnější, jen když změníte to znaménko. Jen když přestanete důvěřovat rozumu, což je přesně to, co jsme nazvali rozumem, ale je to jenom malinký procento, několika malinkých procent kapacity naší mysli. Ten program, který máme na monitoru své mysli, nám říká pozor, nesmíš se mě zbavit, jinak bys umřel. Ne, to je ten pták Fénix. Já když učím hrát na didžeridu, tak vždycky řeknu, a můžete to vyzkoušet, zkuste se nadechnout nosem, zatímco budete pusou dělat. To umíte, ne? Tak zkuste. Uvolněte si ty svaly tady. Nebojte se, uvolněte něco praktického. Až přijdete domů a zeptají se, co vás tam naučili, tak byste mohli předvést. Zkuste. A teď se zkuste nadechnout nosem. Vy vidíte, že to jde? Co vás v těch školách učí? Naznačuju, že to, co vás učí ve školách, je jedna z milionů možností. Jeden program. Ale vy už máte iPady, vy už víte, že existuje Apple a že můžete s dvěma palcema roztáhnout obrázek, dostat se kamkoliv, že nejste oběti a otroci Windows. Teď o tom to je, otevřít se a dostat se až k tomu. A tohle přesně o tom mluví všichni myslitelé všech duchovních kultur na celém světě. A ukazuje se, že žijeme v dokonalé době, protože teď konečně nám to všechno začíná hrát. A víme, že všechny cesty vedou k té duchovnosti. Dál?
A už tam nic není? Opravdu? Všichni si vzdychněme. A teď nahoru. A já jsem neřekl, usmívejte se. V momentě, kdy si uvolníte hlasivky, uvolníte emoční bloky a pak těma hlasivkama. Ve frontě, když chcete tomu svýmu koupit něco, nějaký flák telesího třeba a zrovna před vama ho vyprodají a vy se rozčilíte místa, abyste se udělali. Naznačuju, že to je emergency, to je krabička první záchrany. Pomocí zvuku a hlasu, pomocí toho, co máme v hrtanu a hltanu, v hlasivkách, můžeme změnit nejen svůj, ale celý svět. Rozumem to nejde. Pokud už, tak rozum použít k sehnání těch metod, k toho návodu na upotřebení člověka a pak se do toho dát bez toho takzvaného západoevropského karteziánského rozumu, jehož éra už skončila. Pokud vám to neřekli, tak dneska už to víte. Děkuji za pozornost. Zkuste se protáhnout. Protáhnout. A můžete a k tomu. A.